Takže ahoj a dneska vám ukážu, jak si teda změnit ten zelený nůž, protože tam 5 lajků, velice vám děkuju. Takže otevřeme si Q3 UT4, tady si dáme zzpak 000 assets, ale musíme to otevřít ve WinRARu. Tady potom si najdeme models, weapons 2 a tady nůž. Potom si otevřeme knife handle 2 a ne, tak tohle ne. Tak Knife Blade 2. Ano, přesně tohle. Potom si to upravíme, do jaké chceme barvy. Já si třeba dám tuhle zlatou. Můžeme vlastně jakoukoliv. Tahle vypadá celkem zajímavě. Potom to musíme uložit. Tady se nám to zeptá, jestli to chceme dát do toho archivu, dáme ano. Takže teď se to tam nahraje. No, ale velké zklamání je asi to, že to nejde na normálních serverech, ale pouze na vašem, který si založíte. Je to bohužel tak, ale tak šlo by to i na oficiálním serveru, pokud byste požádali toho admina, aby to na ten server nahrál, ale to by asi nešlo. Takže to za chvilku bude. Hotovo. Tady to i tohle něco hlásí. Jo, já vlastně mám ten server, to. Tak já to znovu. Funguje to? Tak to ještě jednou upravíme. OK, uložit, zavřít, ano. Teď by se to tam mělo bez problému nahrát. Uvidíme, co to udělá. Je to tam. Takže tady tohle si můžeme zavřít. Tady dáme zpět a otevřeme si server. Já už tady mám, naťukáme si exec server.cfg, aby nám ten server naskočil. Map cycle. To ani není potřeba, ale abych to tam když tak měl. To dáme do lišty a otevřeme si to, Urban Terror. Takže teď jsme si otevřeli server, kde nám i s naším nastavením, vidíte, nic se neděje, vypadá to jako normální server, ale až na jednu věc, a to je, že máme barevný nůž. Je to celkem dobré, ale když si otevřeme jakýkoliv server, jiný než chceme, nebo než jsme si to tam nahráli, tak to začne házet chyby, upravily se ty textury, takže teď se to úplně celé zbarví, jak už jsem ukazoval v jednom videu, když se Urban Terror pokazí. Vidíte, nechce to ani načítat. Takže já to nějak to... No, úplně to celé spadlo. Takže je to fígl, nejde to na normální servery, ale vypadá to pěkně. Takže díky, když tak like, po případě odběr. Když něco nebudete vidět, klidně pište. Zatím ahoj.